Таня, позвоните в Свердловск. Пусть проверят все параметры типа ТСБ-3. Хорошо. Из Иркутска. Так, дайте телекс в Иркутск. Что геологию я проверю сам, когда вернусь из Праги. Хорошо, я все сделаю. Так, не кстати, эта поездка в Прагу. Мне казалось, что вы едете с удовольствием. Говорят, Прага очень красивый город. Да, Прага действительно красивый город. Поехали. До свидания. До свидания, Владимир Павлович. Все будет как обычно. Совещание, осмотр предприятия, потом торжественное открытие, несколько официальных ужинов, театр, музей и обратно. Что касается БАМа, проверьте еще раз на ВМ, Петр. Что-то они там путают. Бетон 450 не может падать. Я такого не помню. Ne. Děkuji, Vanilko. Ahoj. Tak co přijdeš večer? No, přijdu. To je výborný. Snad? No počkej, celý týden zkoušíme kvůli tvým modrým očím. Tady Tom skoro nespí. Kvůli mě, jo. No to určitě. Jo, tak to teda holka nevíš, co dokáže takový zaláskovaný kapelník. Víš, Tome? Máme pro tebe překvapení. Jaký? Neptej se, uvidíš. Hele, koukej večer na Klusa do klubu, jinak nás všechny máš na svědomí. Pukne nám srdce. Tak jo. Vážně přijdeš? No na beton. Ale já už musím letět, Fanta bude zuřit. Ahoj. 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 Rozpočet objektu, dvojtečka. Dobrý den. Další. Tady máš jogurt, ovoce neměli. Děkuji. Ježiši Kriste, kde jste se zase tak dlouho flákala, Lenko? Dobrý den, soudruh inženýre. Dobrý den. Uložil jste mi přece, abych expres sehnala jednolůžkový pokoj, ne? Ale neuložil jsem vám, abyste ho scháněla celé dopoledne, nač máte telefon. Vy si myslíte, že se telefonem něco sežene? Tak to zkuste. A zvlášť slušnej bejvál v hotelu na poslední chvíli. A sehnala jste něco? V Alkronu No. je plno. A ve Esplanádu? Taky. A řekla jste jim, že jde o významnou zahraniční návštěvu? V ambasadoru mají významných návštěv 3 autobusy. Nemají ani přistýlku. A řekla jste jim, že jde o důležitou věc. O metro. V Evropě mě trumfli plynovodem, v Jaltě naftovodem a odborníkama na kosmonautiku, v Interkontinentálu spíš 14 dní pražský jaro, v Park hotelu lehký atleti a do Internacionálu jsem se nedostala. To je daleko. Vy jste mi ani nedal vůz. Tak jsem šla k řece. A vzala jsem jeden pokoj v té hotelové lodi na Vltavě. V Albatrosu. Vy jste se zbláznila, ne? Proč? Víte, kdo přijede? Jo? Nějaký Rus? Přední sovětský expert na mechanizované razící štíty. Inženýr, specialista. Vědec, kapacita, osobnost. Akademika, já nevím, co ještě. A vy chcete šoupnout do nějakého šífu na Vltavě? A proč ne? Je to tam docela prýma. Když se bude nudit, může se chytat z okna ryby. V noci tam šumí řeka. Do okna mu bude z vody dýchat vonavý vzduch ze Šumavy. A od jeho českých rybníků. Pokud ovšem nebudou vypouštět kanály. Víte co, Lenko? Já musím do tunelu. Tady máte kytku, venku čeká ředitelský auto. Vypadněte a vysvětlete mu na letišti přednosti toho vašeho hotelu na Vltavě sama. Pojedete ho uvítat. Už je nejvyšší čas. A pamatujte si, inženýr Kuzněcov. Jo, a dejte si pozor na ty vaše forky, aby se hned nevylekal. On prý totiž rozumí česky. Dostavte se podle letové společnosti KLM linky KL 281 do Amsterdamu východ A.
Departure of KLM Flight Gear 281 to Amsterdam Gate A. Prosím vás, nevíte, už je tu letadlo z Moskvy. Se dá za 5 minut. Tak prýma, to mám vlastně ještě fůru času. Jo, a mami připravě na večer tu džínovou sukni, jo? No jo, ale já mám teď děsný fofr, já jsem na letišti. Ale ne, já nikam neletím, čekám tu na jednoho Rusa, dám mu kytku a jedu zpátky. A kdybychom mohla vyželit tu kostkovanou košili? Já jdu večer do klubu, jo? Přeprava letadlo ČSA linky OK 893 z Moskvy. Ježišmarja. Ahoj, mami. Promiňte, nejste inženýr Kuzněcov? Ne. Inženýr Kuzněcov? Inženýr Kuzněcov? Ne. Inženýr Kuzněcov? Да, здрасте. Já jsem z Vetrostavu, Lenka Pánková. Очень приятно. Я jsem Vladimír Kuznecov. Těšíme. Je to tak česky správně? Tak vy dokonce i česky mluvíte? No to je senza. Senza? Ага, вот это я не понимаю. Ale jinak rozumím, i když málo mluvím. Ale vy mluvíte přímo skvěle. Tak vás vítám v té naší stověžaté. O, děkuji. A můžeme jet? Tak dobře. Venku čeká auto. Už jste byl někdy u nás v Praze? Tohle je Leninova třída. Prospekt jméni Lénina. Rozumíte? Všechno nová výstavba. Ale vlastně to je asi u vás stejný, ne? Ale Praha je určitě pořád to nejkrásnější město na světě. I když je teď příšerně rozkopaná. Podívejte Hradčany. Až budete stát na hradní rampě a dívat se dolů na ty střechy a věže, pochopíte, proč se Praze říká zlatá. Jak jste daleko z montáži razícího štítu? To vám líp řeknou odborníci. Jeď k šéfovi. Nejkratší cestou. Dodatky k technické dokumentaci máte je? Tady je překlad do ruštiny. Jak vysunete kopírovací frézu okolik? Musím to spočítat, to závisí Tady na musíte poloměru Tady je. oblouku na trati. Pojďte se sem ke mně podívat. Je to na 30. Tady jsme museli udělat dodatečné zakrytí transportéru pro dopravu ruvaniny. Vidíte to? Tak ještě se na to musíme podívat. Prosím. Promiňte. Poslušte si, soudruhu inženýre. Tak, na družbu a na dobrou spolupráci. Где máte zprávu o geologickém průzkumu? Tady máte přeloženou do ruštiny, i když vy zřejmě překlad nepotřebujete. Nevypadá tragicky, ale nějaké problémy tam asi budou. Už víte, kde jsme vás ubytovali? Ne.
Mohli jsme vás samozřejmě ubytovat v některém z pražských interhotelů. Ale tady soudružka měla výtečný nápad. Našli jsme vám pokoj v Botelu. Představte si, to je taková hotelová loď na Vltavě. Řekli jsme si, abyste měli i ve spaní k té Vltavě blízko. Mně je jedno, kde spím. Stačí, když je tam постель a stůl. Chápu to, my máme v Moskvě taky potíže s ubytováním. Ale je to opravdu originální nápad. A děkuji za něj především vám. Vy zřejmě velmi milujete svoje krásné město a dovedete o něm tak Vltavě vyprávět. Tak to jsme rádi, protože jsme ji taky vybrali, aby se postarala o váš volný čas. Bude vás v Praze po celou dobu vašeho pobytu provázet a postará se vám o program. Já? Proč zrovna já? Tak si ještě jednou připijem a pojedete se ubytovat. Já bych se raději napřed podíval do montážní komory. Můžeme? Tak tě, chlapče, brzy pustíme. Dostaneš pořádný sousto. Rovnou pod Vltavu. Do neobvykle těžkých geologických podmínek. A z čeho máte strach? Je v tom nějaký technický problém? Víte, tady nejde jenom o techniku tohohle giganta. Tu znáte sám nejlíp. Ale já si myslím, že je to taky tak trošku bitva o tohle město. O lidi. Já nevím, jestli mi rozumíte. Да, я понимаю. Разумем.
Věřím, že všechno bude v pořádku. A zítra si můžete zkontrolovat předštolu, než ji zabetonujeme. Já nevím, pane inženýre, ale já bych tam moc nelez. Já téhle díře pod vodou moc nevěřím. Vy máte vždycky řeči, Málku. Podle geologů je všechno v pořádku. Jo. Prej se tam objevují trhliny a už z nich teče voda čurkem. No nic ve zlým, já vím, to je vaše věc. Добре. Přečtu se geologickou zprávu a zítra se tam podíváme. Vidíte? Tohle je vlastně slavné místo. Právě tady pronikly v 45. vaše tanky do středu města. Pane řidiči, jak jste se to postavil? Co pak neznáte předpisy? Jeďte. Pokračujem. Jedem a v tempu. 1, 2. Stop. Tak znova. A Jardo, tu basovku výrazněji. Kluci, musíte šlapat, musíte vařit. Večer čekám dámu, na který mi záleží. Tak jedem. 1, 2. Кольцов Игорь. Вася Дубов. Привет, ребята.
Dobrý večer, soudruhu inženýre. Добрый вечер, slečno Pankova. Kam si přejete jít? Chcete do divadla, nebo na večeři, nebo zas k tomu svému razicímu štítu? Mám k dispozici auto, lístky do divadla, zajištěný stůl v Alkronu. Vyberte si. Пошлите то auto pryč. Půjdeme radši někam pěšky. Třeba na tu gradní rampu. A možno uvidíme, jak je Praga zlatá. Neuvidíme nic. Почему? Je tma. A jak si přejete? Pojďte. Slečno Pankova, vy jste měla na dnešek jiný plán? Schůzku. Tak proč jste mi to neřekla hned? Okamžitě se seberte a běžte. Mohu jít přece sám? Běžte, Už jsem to běžte. stejně prošvihla. A kdyby se teď ukázalo, že zbytečně, bylo by to pro mě ještě horší. Tenhle můj večer patří zkrátka vám. Tak pojďte. Vidíte, je zlatá i teď. To měkké světlo je pro něj přesné. Svědčí jejímu baroku. Co vy víte o pražském baroku? Jsi krásná, jak tajemství spánku, jak tajemství fosforu a hvězd. Jsi krásná, jak bludný balvan, na němž si kreslili deště. Jsi krásná, jak tajemství hromu. Kouzelné lampy a poezie. Jsi krásná, jak tajemství lásky. Má Praho. No to je přece nezval. Nezval. Odkud to znáte? A jak vám říkají друзья, přáteli? Lenko. Nebo Vanilko. Ale pokřtili mě Jelena. Jako dítě jsem neuměla to jméno vyslovit. Místo Jelenka jsem si říkala Jenilka a maminka z toho udělala Vanilka. A to už mi zůstalo. Vanilka. Ale prvé jste mi neodpověděl. Što? A kdo vám řekl o pražském baroku? A jak to, že umíte tak dobře česky? Mám rád vaši řeč. Zabýval jsem se kdysi češtinou při svém studiu na univerzitě. Ale jste přece inženýr. Technik, tak proč? To pro Vanilku. Ne, pro Jelenu. Lenku. Ne, pro Lenečku. Senza. Senza, díky. Vy už jste určitě v Praze byl. Dávno. Víc než před 30 lety. Tome, hele už jde. Člověče, ona si přivedla nějakýho dětka. Так это Полюшка Поля. Hezké přivítání. To naskoušeli pro mě. Dědeček ji často zpíval. Naučil se jí u vás. Bojoval tam u Sokolova a u Dukly. Tak, dědeček. No, měla jsem ho hrozně ráda. Učil mě líst po stromech a práce. Tyhle hodinky jsou od něho. A
Abych nechodila pozdě, tak mi je nařídil na za 5 minut 12. Byl fantastický. No, senza. Senza. Už не ходите поздě? Že jim to ale šlape, co? Teda chci říct, že to hraju moc pěkně, vidíte. Já jsem tak ráda, že jste sem se mnou šel. Ahoj, holky. Ahoj. Tak co? Jaký? No bezva, senza. Z té jedničky. Леночко, будем něco pít? Ne. A nevím, proč ty mladý holky na starý chlapy tak letějí. Pro prachy, pro hezký řeči, anebo pro fáro, který mě pak svezou. Budem tancovat? Budem. Леночко, pojďte. Pojďte pryč. Ne, moment. Tome, to je příšerný nedorozumění. Tome, já ti to vysvětlím. Jo. Stejně. Já ty kluky, co razej tu chodbičku před tím štítem, obdivuju. Nad nima je 15 metrů země a pak už jen Vltava. Já bych tam s nima nechtěl být. A já zase ano. Tak můžem? Ne, nezlobte se. Musí si pro vás přijet z dola. Už jsem tam zvonil. Za Bůh. Střílíte. Stříleli jsme. Teď už se bojíme. Potřebovalo by to injektáž. Ale geologové tvrdí, že to nebude třeba. Dál prý už je tvrdá hornina. Uvidíme. Půjdete už nazpátek? Proč? Protože musíme dělat. Tak dělejte. Tohle místo není vhodný pro experty. A zvlášť ne pro tak důležitý. Jsme 20 metrů pod Vltavou, kdyby se to provalilo. Utopíme se tu jako myši. Tak dobře, podíváme se na to. Zůstanu s vámi tady až do konce směny. Tak jeď. Říkal jsem vám, že to bude jen pár metrů. A pak, že zase začne tvrdá skala. A těch pár metrů štítu nevadí? Ne. Pokud se nezastaví. A pokud projde tím kritickým místem dost rychle. Betonová обездівка porušenou гарнину unese. Ahoj! Chtěl bych se omluvit za ten včerejšek. Nevěděl jsem, kdo jste. To nevadí, to se stává. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Vanilko. Tak kam jdem? My? Nikam. Jak to? Máš přece parádní uniformu. Ale ne kvůli tobě. My mladý holky teď totiž strašně jedem po starších pánech. To jsi včera večer nepochopil?
Vy ho ještě dobře neznáte. On je Tom blázen, ale jinak ohromný kluk. Moc chytrý, opravdu. Dal dohromady skupinu. Tady je spousta skupin. Country beat, western music, folk. Znáte to, že jo? No jo, ale Tom dostal nápad. Naprosto originální. Hrajou písničky našich dědů a našich tátů. Prostě takový písničky, které znamenaly konec války. To je ohromný, že jo? A co vlastně chcete ode mě? Abyste mě nechal jít. Vedle sebe. Aspoň dokud se bude dívat. Aby žárlil. Na mě? On na vás včera taky žárlil. Vy ho máte ráda? Nevím. Ale včera se mi zdálo, že o mě hrozně stojí. No, tak dobře, pojďte, když vám to pomůže. Kam? Myslela jsem na to skoro celý den. Mám se přece starat o váš volný čas v Praze, ne? A tak mě napadlo, že byste se třeba rád podíval na místa, kde jste byl před 30 lety. Co vy můžete vědět o těch místech? Dost. Máme tady Svaz protifašistických bojovníků, Vojenský historický ústav, SČSP, telefon a tuhle chytrou hlavu. Stačilo mít jen trochu trpělivosti. A ptát se, kam tenkrát odvezli raněné z vašeho tanku. Vy jste opravdu věřili, že tu najdete někoho, kdo by se pamatoval, co bylo před 30 lety? No, aspoň jsme doufali. Tady se už všecko vyměnilo. A několikrát. Jo, ve zdravotnictví všecko rychle stárne. Zařízení, metody, lidi a nejvíc sestry. Tak nikdo. Právě některá ta stará sestra. Doktor nebo zřízenec. Těžko. Tak dlouho to nikdo není. A staré chorobopisy se taky neschovávají. Susano! To bude ten Kristýr. Už jdu hned! Máte ještě nějaké přání? Ano, chtěl bych se aspoň podívat do toho pokoje, kde jsem tenkrát ležel. Bylo to, myslím, první patro, číslo 24. Ty jsi tu novej? Povídám, ty jsi tu novej? Da. Jo, ty jsi Rus? Da, ano. A co ti jako schází? Co bolí? Co bolí? Teď zrovna tady, u srdce, немножечко. To je angina pectoris, nebo nedomykavost chlopně.
Nebo od infarktu? Ne, это от воспоминаний. A já mám zase v háji žlučník. Jsem po operaci už druhý týden. Ale je to mizerný. Tady je to mizerný. Já jsem v téhle nemocnici vlastně doma. 30 let jsem jezdil se sanitkou. Ale všude to upadlo. No třeba sestra Zuzana. Viděl jsi ji? No, povídám jí, Zuzanko, prosím vás, mám v kapačce bublinky. Koukněte se. A ona se jenom řechtá a řekne. To, dědo, buďte rád, to prej zvyšuje potenci. Jo, kdysi tady třeba byla sestra Bartová. Majka jsme jí říkávali. Jo, ta byla na pacienty metr. No a to bylo, pane. Ale ručičky zlatý. Как вы сказали, Майка Бартова? Říkal jste sestra Majka Bartova? Jo, ta už je v penzii. Ale ona tady bydlí nedaleko. Nad námi, nahoře na Strahově. Ale co je ti platná, když už tu není Majka? Tak na tu Majku já si pamatuji. Paní Majka? Volodya. Ano. Vy jste mě poznala? Jak bych tě mohla nepoznat? Byl jsi můj první pacient, první den po vojně. Po vojně, tak. A vůbec ses nezměnil. No jo, jen pár šedinek. No tak, trošičku. Lieutenant? Lieutenant, pomníte? Ano, posaď se. A vy taky, děvenko. Já jsem tak šťastná, že jsi na mě vzpomněl. To víš, starýmu člověku je někdy těžko, když je sám. Kolik lidí mě prošlo rukama a teď už mě nepotřebuje skoro nikdo. Jenom Honzík Kovář občas přijde. Honzík Kovář, vzpomínáš si? A kdo je to? No, ten barikádník, jak přijížděl s vámi na tanku. Byl těžce raněn. V nemocnici ležel na posteli vedle tebe. A что-то vzpomínаю. No tak ten taky nezapomněl. Občas přijde. Bydlí tady někde v Praze, jenomže nevím kde. Bude vdávat dceru, povídal. A co Věra? Nezapomněl jsi na ní? Měla tě tak ráda. Já vím. V životě je to někdy všechno jinak.
ale ona třeba ještě čeká. A vzpomíná na vás. A nezapomněla. Ona třeba opravdu nezapomněla. Už je to dávno pryč. А отпусьте ми тухле паникут сентиментальні історку. Не годиться ані к днішній добі, ані к vám. Haló? Prosím vás, neměla nebo nemá u vás svatbu nějaká slečna Kovářová? Ne, křestní jméno neznám. Data narození taky ne. Jenom vím, že její otec se jmenuje Jan. To já taky vím, že je kovářů moc. Šašci. 6. národní výbor a nic. Poslyšte, Lenko, už toho mám dost. Co pak? Ono vám to nejde. Já vám udělám kafe, nechcete? My dneska spouštíme mechanizovaný štít. Celé vedení je z toho auf. A já od vás od rána neslyším nic jiného, než o veselce nějaké vaší slečny Kovářové. Uložil jste mi, abych se starala o Voloďu? Uložil. Tak co ještě chcete? O koho? O toho ruského inžu. Vy mu říkáte Voloďo? Jenom tak? Když o tom neví. A co s tím má společného ta vaše Kovářová? Chtěla bych ho jenom vzít na jednu českou svatbu. Myslím, že by mu to udělalo radost. A já, blázen, myslel, že už máte rozum a že je na vás spolehnutí. Už jste s ním byla aspoň v památníku osvobození a v Národním? Nebo v nějakém muzeu? Ne, na to jsme neměli čas. A omluvte mě, já mám teď fofr. Halo, tady metrostav, prosím vás. Neměla nebo nemá u vás svatbu nějaká slečna Kovářová? Tak co, spustíme to? Угу. Ну что ж, в добрый путь. Да. Tak šťastnou cestu. Tak pozor, připravte se. Spustíme to. Vidíte, je to vlastně celá razící a stavební fabrika pod zemí. Štít je zcela mechanizovaný a jeho rozměry jsou opravdu impozantní. Je téměř 80 metrů dlouhý a váží 640 tun. Štít razí tunel v průměru 5 metrů 70. Když fréza vyrube 60 cm zeminy, posune se celý štít vpřed. Za tohle ocelové bednění se nahání lisovaný beton. Hotová stěna je 30 cm silná. A není to riskantní nasadit hned na poprvé takový obrovský kolos pod Vltavu? Trasa 1A vede v těchto místech pod Vltavou a dále pak pod Starým Městem. Tady vidíte.
Nad námi je 10 metrů skalního nadloží, potom 5 metrů štěrkopísku a 4,5 metru Vltavy. Nechceme použít trhacích prací, nechceme střílet a ohrozit stabilitu bez tak už nebezpečného nadloží. Dále pak nechceme ohrozit krásu historického jádra města. Proto byl zvolen tento způsob práce. Ostatně jeden z hlavních konstruktérů tohoto stroje, inženýr Kuzněcov, vám to vysvětlí nejlíp. Dokonce česky. Myslím, že váš výklad byl, jak vy to říkáte, vyčerpávající. Nevím, co bych tomu ještě dodal. Snad to vaše české ať se dílo podrží. Tak, soudruzi, prvních 10. Našla jsem jí. Koho? Tu Kovářovou. Ale to byste museli jít se mnou hned. Kam? No. Jakou Kovářovou? Jak jste s ním ležel v nemocnici. A? To je jeho dcera. A já jsem ji našla. Vy musíte jít se mnou. Vy nevíte, jakou to dalo práci. Inženýr Kuzněcov teď nikam nemůže. Teď bude slavnostní oběd, potom přijetí na radnici, beseda s předáky. Nezlobte se, budete mě tam muset omluvit. Ale... Přijdu později. No dobře, ale... Lenko! Promiň. Už jsou tady. Nalej mi taky. Jeden daj si daj. Daj svatbu. Pojďte, pojďte, třeba to budou oni. Rychle. A kdyby se ho slyšel z kraje, co bylo říkal. Já nemohu. Se to nechtěl říct? No, on říkal, počkejte mě beze mě. Jedem, pojď. Jsem po ten strom. No a tady máš jí. To je bezvadný. Tak a teď ukaž jsou. Hele, hraj, já tady mám kamaráda z Moskvy. Umíš něco ruskýho? No, tak hele, večery v CMO, jo? Dobrý. A jdeme tancovat, ne? Jasně, můžu. Já jsem tak šťastná, maminko. No, tak vidíš, pořád se z toho fotografování na radnici tolik bál a nakonec to dobře dopadlo. Aspoň tě Volodya dřív našel. Jakže se jmenuje ten tvůj anděl strážný? Елена. Někdy Vanilka a Ленка. А я ей říkám Леночка. Kolik je jí? 20? 23? No bože, co se ptáš, zkrátka nestárne. A ženy ho určitě vždycky milovaly. Jako tenkrát Věra.
Já to skleničku. Lenočka. Děkuju. Chodila za ním do nemocnice. Moc toho nenamluvila, ale když něco řekla, tak to bylo vždycky o tobě, Voloďo. To už jste ji potom nikdy neviděla? Ne, nikdy. Vlastně ne, počkejte. Potkala jsem ji, to bylo asi tak rok po válce. To jsme měli zrovna po svatbě. Říkala, že je učitelkou a že učí tady někde na Starém Městě. Prvňáčky. Ale ženské, nechte staré lásky spát. Co bylo, bylo. Voloďu máme rádi přece všichni. Kdyby nebylo jeho, tak bych tu dneska neseděl. A taky by nebyla ani tahle svatba. Naschledanou! Takový člověk jako vy. Já tomu nerozumím. Vždyť byste spolu museli být šťastní. Například já jsem teď taky šťastná. Moc šťastná. Я сам был тогда таки моц счастный. Válka skončila, byl zas mír. Všecko se zdálo nádherné, veselé. A zatím domov už nebyl. Ti nejbližší už nebyli. Найtěžší bylo dívat se do očí těm, kterým se z války nikdo nevrátil. Победа нам далась слишком дорогой ценой. Было просто tenkrát třeba жить инак. Моя родина, země, byla těžce raněna. Mnohem víc než já. Stalo se mi, že není čas na malé osobní touhy. Взял jsem si Natášu. To byla sestra Vasi Dubova, který tu v Praze vedle mě padl. Proč jste zastavili štít? Začala komínovat hornina. A nejde posun vpřed. Dal jsem příkaz zastavit. Zřejmě je na předku zával. Я věřím, že by byl prošel. Stačilo не ztratit nervy a byl by prošel. Teď už se sám dopředu nepohne. A na zpátky ho taky nedostaneme. Víte, co to znamená? Zastavit stavbu.
Zatracená Vltava. Спокойно. Клит. Клит, Клит. Мусíme uvolnit rotor. Dokud neuvolníme rotor, štít se nepohne. My bychom možná znali cestu k tomu závalu. Kudy? Tady je štít. Tady je ta geologická předštola pod Vltavou. Obejdeme štít z boku a tudy se k němu dostaneme. To nejde, už jsme ji zabetonovali. Rozbijem beton s bíječkama. Zkusíme se dostat tudy, zepředu, k rotoru. No a pak uvidíme. Já bych to risknul. Prosím tě, to je šílenství. Už teď je hornina narušená. Každou vteřinu hrozí, že se tam provalí voda. Kdo tam vleze, bude mít nad sebou jenom kus hlíny a Vltavu. Já bych to snad... My bychom to s Tomem možná... А что, это идея. Я jsem pro. Zkusíme to. Jardo, vyber to. Dobře. Co je, děje se něco? Nic. Budu vám odklízet rubaninu, abyste se nemuseli zdržovat. Musíme vydržet do rána. Už se přihlásili další dobrovolníci. Teď už můžeme pracovat jen ručně. Prolezeme jeden po druhém. Nemůžeme se zdržovat větším otvorem. Stačí, aby prolezl jeden člověk. Co pak člověk? Ale musí prolízt taky Jarda. To už bude horší. Tak tady jsou ty starý třídní knihy, slečno. Děkuji vám. Pomůžete mi. Jste už třetí škola, ve které od rána jsem a marně. Budu mít asi hrozný průšvih, že jsem dneska nepřišla do práce. Šéf se asi zblázní. A koho to vlastně hledáte? Jednu mladou učitelku jménem Věra. Jak dál, nevím. V té době jí bylo asi tak 20 a učila ty nejmenší, prvňáčky. Prosím vás, vezmeme každý jednu knihu, ano, půjde to rychlejc. A prohlídneme jenom první třídy. Proč jí tak scháníte, tu učitelku? Jen tak. Pro jednu lásku. A koho to tak máte ráda, děvenko? Já. Ale ne, nerozumíte, mi nejde o mě. Tu Věru měl někdo rád. Jeden člověk. Ohromný člověk. No jo. Co říkáte tomuhle? Věra. Věra Havlová, první B. Takový čerstvý pouchle rovnou ze školy, tenkrát v 46. Nemohla by to být ona? A máte její adresu? Pojďte se mnou na půdu. Je tam ředitelský archiv. Jsou tam adresy i fotografie. He? Ne, nezavolám ho. Pan inženýr Kuzněcov se vrátil až ráno. Teď spí. Tak já ho zavolám sama s dovolením. No dovolte, slečno. Můžete mu tady nechat vzkaz, prosím. Podívejte se. Já mám pro ně hrozně důležitou zprávu, já ho musím vidět. Pusťte mě k tomu telefonu. Ne, mám své příkazy. Tak já si k němu na pokoj dojdu sama. No dovolte, slečno, kolikrát vám mám říkat, že to prostě nejde. Ale já se opravdu hned vrátím. Slečno, jste strašně moc hodnej, děkuju vám. Já někoho zavol... Stane se něco. Ano. Zaval, voda. Ne, vstaňte, hoďte se do pucu, vezměte si tuhle kravatu, ta vám nejvíc sluší. A můžeme vyrazit. Co je to za nesmysl? Proč mě nenecháte spát?
Protože jsem ji našla. Ano. Ano, je to ona. Věra. Věrečka. Mohu si tento obrázek schovat? Ale samozřejmě, ale teď se rychle oholíte, ustrojíte a musíte strašně krásně vypadat. Protože půjdeme za ní. Já mám její adresu. Tak co? Nezasloužím si za to metál. Ale teď? Tak já počkám v recepci. A dělejte rychle. Jinak vás už nechci ani vidět. Pojďte, pojďte rychle. Honem. Je, Hroznová, tady už to někde bude. Pojďte, honem. Počkej. Poznáváte to už? Ano, poznávám. Tam za rohem. No tak jdem. Je, počkejte, takhle tam nemůžete. Tak. Učesat? Senza. Senza. Tak jdem. Prosím vás. Hledáte něco? Ano, dům číslo 24. Jo, ten stál tady. Zbourali ho. Kvůli metru. A lidé? Tak po různu. Někteří na sídlištích, někteří i mimo Prahu. Na venkově starší lidé. Koho hledáte? Třeba bych vám poradila. Slečnu Věru Havlovou. Havlovou? Neznám. Možná, že se provdala. Ale byla to učitelka. Nevím. Počkejte, možná, že byste ji poznala. Pušte mi tu fotografii. Kde ji máte? Tady, podívejte se. Ne. Už sem chodím hodně dlouho, ale nepamatuju se. To bude asi omyl, slečno. Je mi líto. Nechme toho, Lenečko. Pojďte. Nic už se nedá vrátit. Ani mladí ne. A nebuďte smutná. Nebo. Tak už vám zbývají poslední metry. Tome, vem to chvíli za mě.
Jak to tam vypadá? Tak co? Tak tam je to o hubu. Ну-ка, дай-ка. Там уж все достане jeden člověk. Musí uvolnit rotor. Jestli to povolí, tak si může vybrat. Buď to zavalí hornina, anebo zatopí Vltava. Nebo obojí. Pánové, kdyby tady bylo o trošku víc vzduchu, tak by jeden pořádný šluk neškodil, co? Já pošel. Ne, ne. Vy ne. Proč? Nepodceňuji vaši odvahu, ale tohle musí udělat někdo, kdo je se zběčkou srostlý. A tihle kluci se už nemohou ani hnout. Počkáme, až přijde posila. Já se ještě hejbat můžu. Jardo, neblázni. Koukni se na sebe. Ještě by ses tam někde zapasoval. Já teda... Ne, že bych neměl strach. Ale někdo tam jít musí a raději hned. Tak ahoj. Jestli se mu to povede. Určitě se mu to povede. Laser. Zaměřen. Prostorová odchylka. Spočítána. Transport земли připraven. V pořádku. Ну, teď tady na chvíli stačí jeden člověk. Jdите všichni pryč. Proč? Když stroj не проедет, ЖК se sem провалí. Škoda každého života. A já mám s tímhle místem své osobní účty. V 45. jsem chtěl projet do Prahy poprvé. A не проел jsem. Tak teď pojedu po druhé. Budete víc platní nahoře. Když se něco stane. A už jsem řekl, na to opravdu stačí jeden člověk. Prosím vás.
Kuzněcov pak znovu rozjel štít. Strop začal komínovat, nastal průsak vody, narůstal. Jenomže on nestratil nervy a tu geologickou poruchu projel. V této chvíli je už mechanizovaný razící štít za oním kritickým místem. Ostatně zeptejte se ho sami. Dobrý den, soudru inženýre. To, co se stalo, je důkazem o kvalitě sovětské techniky. Jste spokojen? To, co se stalo, je především důkazem o kvalitě lidí. A tady máte ten důkaz životní velikosti. Bez něho bychom ten štít nerozjeli. A vaše osobní pocity? Jsem šťastný. Před 30 lety mě odtud nesli na štítu. Dnes jsem projel se štítem. Splnilo se mi teď jedno ze dvou prašení, které jsem tu v Praze měl. A to druhé? Chtěl jsem tu v vašem městě někoho najít. Třeba vám můžeme pomoct. Pane, no štož, v tom už mi asi nikdo nepomůže. Zítra se vracím do Moskvy. Ano, ano. Škoda, že jste to své druhé, to osobní přání neprojevil dřív. Byli bychom udělali všecko, třeba i za pomoci oficiálních činitelů, abychom vám je splnili. Tak ještě jednou na přátelství a na naši společnou práci. Na zdraví, na zdraví, na zdraví. Zdraví. Евгений Иванович, звоните мне в Москву. Будем здоровы. A na zdraví. Na здоровье. Děkuji. Taky. Děkuji. Пан Малик, ну что, пойдете под Влтаву? Spolu? Spolu. Půjdem. Spolu. Без тех официальных чинителей то было гестче. Ленко. Леночка. Дякую вам за тех пар красных дней в Празе. Nikdy na ně nezapomenu. Já bych měla... Já bych... Víte, co bych teď hrozně chtěla? Ne. Pojďte. Utečeme spolu. Utečeme do města. A půjdeme ještě jednou po místech, kde jsme hledali vaši lásku.
Právě před týdnem jsem jela na letiště. Ani jsem nevěděla, kdo přiletí. A brzy zase odletí. Ne. Já nechci. Já strašně nechci. Ne, musím. Musím. Tak mi slib, že se vrátíš. Řídíš tam jen to nejnutnější a přiletíš. A ne rychle. Co nejdřív. Леночко, я jsem slyšel takové staré moudré přísloví. Ke staromu stromu nepřipínej růži. Poslední výzva pro cestující ČSA linkou OK 892 do Moskvy, východ A. Poslední výzva pasažírám ČSA Lisa OK 892 v Moskvu, východ A. Buď hodně šťastná, moje růže.